Paní Malinová, asi ne zcela nahoru se teď právě nacházíme na Novojičínské vodní nádrži Čerťák. A já, když se podívám, tak únorové vydání Novojičínského zpravodaje zdobí vaše fotka a rovnou teda na titulní straně. Co to mělo symbolizovat? Nevím, jestli teda zdobí. To se dá polemizovat. Nějak se rozmohlo v téhleté pandemické době otužování. I když já říkám, že já se neotužuju, já se chodím koupat, jo, protože u mě to není spojitost s tou dobou, která teď je. Prostě vodu chladnější jsem měla vždycky radši víc než příliš horkou. No a tady prostě taková hurá akce, no najednou prostě, že se na titulku musí dát nějaká fotka prostě otužilců, otužilkyň, prostě někoho ve vodě teď, v zimě, v ledu. No a tak jsme teda pro dobrověci teda vlezli do té vody i na můžete tu. Ukázat přesně, kde to je? Asi jo, tady takhle nějak, protože tady byla už vysekaná trošku ta díra, takže jsme využili toho, že už to někdo jiný odpracoval a prostě šli jsme se okoupat tady do té zamrzlé vody. Nikdy jsem si nemyslela, že bych se šla koupat v zimě. Respektive voda studená mě nevadila nikdy. Ale představa, že se teď v zimě vysleču někde a půjdu pak do vody, to jsem si tak nějak jako nikdy nemyslela. Ale letos v létě jsme si s fotokamarády na jedné vycházce kolem krásných lomů řekli, že tehdy jsme se šli teda vykoupat po té procházce a řekli jsme si, že bychom mohli v tom pokračovat a každou naši fotovycházku zakončit koupáním, dokud to půjde. To je to důležité slovo, dokud to půjde. Protože dokud to půjde, u mě vlastně ještě neskončilo, prostě pořád se chodím ven koupat a zjistila jsem, že i to vyslet se tady někde venku, když je i třeba minus 10, což už se taky událo, není zas takový problém a člověk, když vleze do té vody, tak je hrozně fajn, nebo mě je teda hrozně fajn. Pak samozřejmě je trošku jiná věc, když člověk vyleze z té vody a je opravdu těch minus 10, tak se zase obléct, tam třeba velké úskalí, které nevím, jestli můžu teď takhle říct, je zapnout si podprsenku. Těmi skřehlými prsty to jde docela špatně. Ale i to se většinou zvládá jako krásně, no. Ale z té vody je člověk potom takový plný euforie a vyloženě se řechtá každé blbině, takže určitě to dobrou náladu přináší. Vidíme, že tady vaše kolegyně jsou v plavkách, u vás to tak vypadá. A já mám čepici. Vršek, dobře, máte čepici, ale tady to vypadá, že teda nemám na nic. Horní části těla jo, není nic. A ani na spodní. Ještě níž, dobře, není. Není, není. Otázku, a sice, chodí ano, jo, protože představa, že se venku při těch minus něco vysleču, teď si obleču plavky, vlezu do vody, mokré plavky pak budu vyslíkat, to ne, prostě a navíc v té vodě je fajn, když člověk může plavat jenom tak. Takže většinou si vybíráme místa, kde nejsou lidi, nebo je jich strašně málo a jsou daleko, a nebo počkáme, až odejdou a jsem tam jenom prostě před známýma, kde tak nějak jako ten ostych už trošku jde stranou. A v té vodě je skvělé a pak zase rychle vylíst ven a zase se rychle teda zahalit, obléct a nachlazená jsem nebyla, doufám, že teda nebudu, když jako těžko říct, co člověk, co ho postihne nebo nepostihne, to neřeším. Prostě ve vodě je mi fajn, já mám ráda vodu, já jsem ryba. Jsou přestávky, protože nemám za tolik času, nemůžu být ve vodě furt někde. Někdy je to třeba co druhý den a z toho někdy je týden pauza, protože jo, musím být v práci a nedá se to časově zvládnout, takže je to prostě jak čas dovolí. Chuť by byla, čas není. A navíc teď, jak podotkla krásně kamarádka v téhleté době hře na území, jsem z Šanova u Nového Jičína a tam žádnou tady takovouhle hezkou vodní plochu na koupání nemáme. No tak jsme teda vyzkoušeli Jičínku.
A cítím to ještě teď. V jakém slova smyslu? Cítím tu rybinu. Ale zkusili jsme, jo, jako jinak je čistěnka, všechno, ale asi teda cestou z práce, když půjdu, tak to vezmu třeba přes čerťák. A se můžu normálně vykoupat. A byl tam i docela proud, musela jsem si dávat bacha, takže když jsem chtěla do vody vlézt hned, ať teda není vidět, že jsem bez těch plavek, ale to dost dobře nešlo, protože ten proud tam byl docela silný, takže jsem si musela stoupnout, přejít jeden kousek a zase teda jít dál a u splavu vody bylo opravdu docela dost, takže jsem se nepouštěla úplně k tomu splavu, protože přece to není zrovna nejbezpečnější, takže byla jsem jenom tak, kde dosáhnu, to znamená, já jsem měla vody po ramena. Takže, což je docela dost, jako nejsem veliká, ano, ale i tak jako vody bylo dost. Ne, protože já jsem tu chladnou vodu měla vždycky radši, i sprchu mám radši chladnější, takže v tomto změna není. Spíš je to jenom prostě takový jiný zážitek. Jiný zážitek, že prostě člověk opravdu venku se vysleče a jde se koupat, když je všude led, nebo musí si tu díru do toho ledu vytvořit a to je takový zážitek. Já si myslím, že nejsem ten člověk, který by mohl radit, takže nejsem v tom žádný odborník a znalec, nečetla jsem žádnou nějakou literaturu, co jak by se mělo nebo nemělo, já to beru o pocitu, prostě mě to přináší radost, tak jdu do té vody. Já osobně do té vody prostě v uvozovkách skočím, prostě nejdu do vody postupně, že by se rozdýchávala a postupně tu hranici zvyšovala kam, až prostě, když vstoupím do vody, tak tam prostě vpluju. Takže, jak jsem říkala, jsem ryba, prostě vpluju tam. Ale někdo radši první tu sprchu a postupně a přidává si sekundy, minuty, odhodlává se, já si myslím, že všechno je správně. Prostě každý to musí o svém pocitu, jak mu to vyhovuje, aby to tělo nějaký šok nepřineslo, nebo já nevím. No. A hlavně bezpečí taky. Člověk musí i svůj zdravotní stav zohlednit, takže pokud, já nevím, má někdo nějaké zdravotní problémy, tak by se asi měl poradit i s lékařem určitě, jestli do toho mají nebo ne a poslouchat tělo. To je různé, jak nás to baví, jak moc blbnem, protože nejsem takový ten stacionární typ, který by v té vodě jenom zůstal na jednom místě a prostě vyčkával a počítal si nějaké sekundy. Prostě jdu tam, blbnu tam, cákám, plavu, prostě jak kdy dovoluje. Někdy, když třeba ta voda byla zamrzlá, tak toho prostoru pro plavání nebylo, že jo? Člověk byl rád, že má kolem sebe vysekanou nějakou díru, že se do ní vleze, takže tam se o plavání nedá mluvit. A co se týče času, určitě to nikdy nebylo pod 2 minuty, někdy 5, 7, 9, je to různé. Třeba v létě na vzduchu je opravdu pro mě hodně horko. Takže jdu do té vody a schladím se, takže proti vzduchu je ta voda příjemnější. Termály nevyhledávám. Tam sice byla jsem párkrát v termálech, ale v termálech se asi chovám jak někteří, co jdou do vody teď, že se potřebují adaptovat na tu teplotu vody, tak já se takhle adaptuju v termálech. Že prostě postupně trošku vydýchám se, dobrý, ano, tak můžu jít dál. Jo? Takže termál je pro mě trošku víc problém. Data. Já si myslím, že jako nevyhledáváme primárně nějaká konkrétní data, prostě se rozhodneme, že chceme někde do nějaké vody vlézt, ale pokud se nějaké datum zajímavé blíží, třeba když byl 17. listopad, no tak jsem si dala baret Stonaku s nápisem Svoboda v srdci a šla jsem prostě do vody tady s tím. Když bylo Valentína, tak jsme teda tehdy poprosili mého muže, ať nám pomůže do ledu vysekat díru ve tvaru srdce. To jsem si tehdy, nevím, myslím, že červený klobouk na jedno koupání vzala na první nějaké, jinačí to už teď nevím přesně. Takže jo, jako se snažíme si to tak nějak možná zpestřit, takové to divadýlko kolem udělat ještě jiné, nevím, ale hlavně si to užít. No, jeden soukromý lom se nabízí, ten je tady jako blízko, ale je soukromý, takže jestli se nám podaří získat klíče, nevím, ale ten zase se nesmí moc propagovat, takže o něm bych nemluvila, to by se těm majitelům nelíbilo, jo, takže to ne. Lomy jsou úžasná místa, mají zpravidla velice čistou vodu. Teď ty kameny různé, které jsou v těch lomech, tak ty jsou taky sami o sobě
nádherné. Takže tady vlastně spojíme to krásné místo s tím, že se chceme jít vykoupat, tak prostě pro mě jednoznačně lomy a zjistili jsme, že těch lomů je celá řada. Spoustu jich máme ještě neobjevených. O některých už víme, jenom prostě musíme počkat na dobu až. takže tam vyrazíme. Některé jsme s kamarádkou už objeli a vykoupali se v nich. Je to teda vesměs všechno, tak jako vždycky všechno je na vlastní nebezpečí. U těch lomů nebo u těch vod to platí obzvláště, takže dáváme si pozor, aby se žádné z nás nic nestalo. Občas jsou teda někde ty cedulky, které varují před ledasčím, ale myslím si, že dáváme pozor, aby se nikomu nebo žádné z nás nic nestalo, takže si první ten terén ohlídneme, aby jsme taky vyvázli zdravé. Z toho, ale stojí to za to, no, ty lomy. Poslední třeba, nebo jeden z posledních, který si pamatuju, kde jsme objeli, tak to byl lom v Drysicích. To je Hana a točil se tam dětský seriál, který si pamatuju, Spadla s oblakou, Majka z Gurunu. Tak to byl taky krásný lom, nádherný. Jako bych tak jako do té vody klidně vlezla, ale nemám s sebou ručník. Musela bych odložit klobouk tady, což teda udělat nemůžu.